Ahoj, rozhodli jsme se pro prcka postavit domeček Voldemort, najdete ho na netu. Je to domek, který vám přijde celkem rozložený. Jediný, co je v kuse, jsou takové boční desky vlastně toho domku a střecha, to jsou dvě desky. My jsme na tu střechu ještě dali takovou trávu, mělo by, aby to bylo lepší, protože ta lepenka je hnus. Nejhorší na tom byly určitě patky, vybetonování těch patek a těch stojen na tu základnu. To trvalo celý den. Jinak je celkem v pohodě, uvidíte celý shrnutí zhruba 3 dnů, asi ve 4 minutkách. Je tam rozdíl vejšky. Ještě není žebřík.